Ahoj, já jsem Kstro, vítám vás u dalšího videa, tentokrát to bude komentovný replay s uh, AMX 30B. 30 bčko je moje osobně nejoblíbenější desítkový metko, uh, protože kombinuje docela dobrý armor, samozřejmě až na jeho legendární kopuli, ale ten turret armor je docela slušný, má výborný dělo, i když nemá DPM, tak to dělo je velmi dobrý. A je super pohyblivý a vydělává kredity a mě se s ním prostě hraje strašně dobře a hraju ho hrozně rád. Tohle to byla bitva zahrána na streamu jsem se svítem včetě který má vykrse. A uh, samozřejmě, co jiného na této mapě uh, nešet za řeku: uh, Máme já, nebo já mám metko, nebo já jsem Metko, je tu ještě Prožeto a uh, Svít v lightovi. Progetto nám to potvrdilo, takže pravděpodobně pojedeme uh, všichni sem takhle do rohu a uvidíme co z, já Nepřítel. Nepřítel má trochu výhodu, protože Nepřítel má 3 metka plus Sheridana a na této mapě dokáže být Sheridan jako fakt protivný. Tak, jedeme tady na pozici. Uh, Sheridan se spotl tamhle já jsem tady asi špatně zamířil ránu, mohl jsem si asi malinko třeba za, jako přibrzdit a zkusit tu ránu malinko doměřit, ale to asi nevadí. 50 tady píkuje a mně se tady podeříš šťastnou ránou ho zapálit do spodního plátu, takže hnedka tady mám nějaký nějaký free damage. -e. Standard, tenhle ten blindshot prošel. Uh, trefil jsme ho oba se svítem, uh, a teďka přijde ještě hezký soustřel na toho focha. Takže zatím tady hrajeme velmi dobře, bez ztráty kytičky, oba jsme full HP, uh, čekáme, co se bude dít dál. Ale padesátka zmizela mi rána, kam se já jsem dostal, uh, bohužel, asi od, nevím, od čeho jsem dostal, uh, prostě jsem dostal jednu ránu. Foch tady úplně ne, nesmyslně pušuje, takže ho tady zkoušíme zabít. No a uh, Sheridan, Sheridan se přesouvá k nám. A uh, já tady, teďka se to bohužel se Svítem budeme trošku blokovat, a teď to pozastavím. A vysvětlím. Uh, přijel jsem kran a přijel jsem Sheridan. Kran v těch prostě, v tomto terénu, ne, tady prostě nemůžeme hrát, my se tady musíme se Svítem sebrat a jít pryč. Uh, nepam možná tady ještě budeme zkoušet chvilinku zůstat. Tady bohužel jsem myslel ránu. V tenhle ten moment, jo, v tenhle ten moment už musíme jet. Uh, Sweet už ujíždí. Já taky bohužel to, protože to umřelo, uh, protože ho prostě pušli tři tanky, ten kluk nemohl, bohužel vůbec nic. Estovka, vidíme Estovku za kempenu na bázi. Svít dopl focha a zůstává tady ně někde dole, tady prostě se nedá nic dělat, dostanu tady nějaký rány, uh, bohužel. Mám teprve jenom 14 damage uh, já, a já potřebuji nějakou, nějakou pozici, já nejsem vůbec v pozici, takže tady rána do Sheridana. Naštěstí mi nikdo nedal tady žádnou další ránu, což je moc fajn a já jsem tady začal mátit to standarda. A v tuhle tu chvíli ta bitvička už trošku zlepšuje, ta se so 13ka umřela, uh, dávám ránu padině, Sví a Svít bohužel umírá na e 100 uh, To je jak jsem nějak zkoušel dávat trány tomu standardovi, uh, on mi vracel, paděl na mě tady, naštěstí myslel. A teďka to není vůbec dobrý, protože skory je vlastně 1-3, nebo teďka už 2-3. A já nemám moc HPček a oni mají tady clutch shot na toho, na toho uh, standarda, něco mě mysnulo. A oni mají tady ještě krana na 15-10 HPčkách, petna 15, uh, a s která má 2100, těch HPček tady ještě spoustu. Já jsem tady zkoušel nějakou uh, ránu, bohužel, bohužel, jsem netrefil a v tenhle moment já tady nechci úplně fajtit, ale říkal jsem si, že bych mohl zkusit tu, tu je 50 dopnout. Uh, což se mi povedlo a v tuhle tu chvíli já jsem si řekl, že já vidím, že kran má super forsáž, jede nahoru, pojede pravděpodobně, nebo chtěl jet po mně, takže já mám pohyblivý tank, já mám spoustu času odjet, zahrát to pasivně. Tady uvidíte zajímavou pozici, která někdy funguje a někdy ne. A musíte na to mít tank, který má dobru, dobrou elevaci děla. Ne depresi, ale elevaci, to znamená sklopení nahoru. Když jsou tady tanky v rohu, tak z této pozice je můžete střílet. Bohužel by to chtělo uh, trošku přesnější dělo. 30B nemá úplně nejpřesnější dělo, co se týče fakt jako přesnosti. Kdybych tady měl třeba Leoparda nebo něco takového, tak uh, bych tady mohl klidně. Tady jsem, tady jsem, jsem psal, protože se mě Svít ptal v chatu, jestli mám ping a já jsem psal, že to nebyl ping, že to byla pozice, nebo bohužel jsem z této pozice vůbec nic jako nevytěžil, uh, za zkoušku, nevím jestli to stálo, možná jo, uh, bylo to na streamu, takže jsem, asi jsem mohl jet rovnou jako na toho petna, ale chtěl jsem na streamu ukázat tu pozici asi trošku. Takže tady se dostávám se teda za řeku, povedla se mi tam jedna rána do S-tovky s detrekem. E, tu S-tovku teďka začnu nějak pára. Mám teprve jenom 3900, nebo co ukazuje e, damage marker, on tam byl e, vlastně zápal na tu padinu, takže damage mám už vlastně ve skutečnosti víc. Tadyhle <laughs> zajímavá rána na to betna. No a v tuhleto chvíli je to 2v2, zbývá ta s a ten krán. Tady bohužel jsem neprobil heatem, ne, nepadl mi Penerol. a ten jachtigr teďka umře na toho Krana. Takže v tuto chvíli já zůstávám uh, 2v1 proti Estovce i Kranovi na ránu. Což je docela jako hratelný. Trefil jsem, trefil jsem tady roletku Estovky a bohužel Krán mi dal tady vykřičníkovou ránu za 500, to se mi vůbec nehodilo. Povedl se mi tady dát snapshot uh, do roletky té Estovky takže už, už čtvrtý kill, a v tuhle tu chvíli já se teoreticky ještě můžu. Já jsem se ještě trekl hloupě a já se můžu teoreticky ještě nechat trefit, ale známe to. Co kdy, ne, i když Vykřičníček by neměl mít, protože Vykřičníček měl vlastně ránu před tím, kdy mi dal za 500. Takže teďka já na jistotu si ho tady chci najít, uh, protože ho prostě plásnu do spodního plátu ani jsem nemusel take note, byl jsem rychlejší, zareagoval jsem. 4873 damage tady na counteru, 5 kg, ale byl tam ještě, ještě ten plamínek, takže celkový damage je 5080. Není to žádný damage, z kterého bychom se měli posadit na prdel, ale spíš jsem vám chtěl tuhle tu bitvu ukázat, protože byla průběhově docela zajímavá. Uh, bylo tady ukázaný, že s pohyblivým tankem prostě můžete po té mapě jezdit a právě je dobrý využívat tu pohyblivost a mně se ta bitva líbila, tak jsem si řekl, že by se mohla líbit teoreticky i vám uh, bylo to 1619 base expo nějakých 300 asist tady uh, svít uh, svít tam bohužel umřel na tu stovku. Mm, efektivita v by nic moc šestran nějak úplně uh, neprobylo no je to prostě 30Bčko 131 hrubýho je prostě hezuno, čistě bylo málo protože jsem dost goldil, ale to jsou prostě to je prostě asi úplně nepodstatný, tak jo, já doufám, že se vám že se vám tahle ta bitva líbila, pokud ano tak mi rozhodně můžete do komentářů napsat co si vymyslíte o 30Bčku případně jaký na ten tak máte názor když hrajete jak s ním nebo třeba proti němu Uh, chci moc krát poděkovat všem členům tohoto kanálu, který mi umožňujou uh, dělat ty videa líp a častěji, moc krát děkuju, pokud byste chtěli uh, tenhle ten kanál podpořit i vy, někteří nečlenové, tak v popisu tohoto videa hnedka první odkaz, když se rozkliknete, tam se dozvíte všechno potřebné. Tak jo, já vám moc krát děkuju, pokud se vám video líbilo, hoďte tam palec nahoru a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj. thank you